Takže já vás vítám už u našeho třetího vlogu. Zase v mém pokojíku a jak víte, natáčím to z mobilku zepředu. To světlně nějak zmušuje. Nehřešte to. Já zasnu. Chvíli nebudete nic vidět, takže papa. Takže já už doufám, jestli něco vidíte. Protože zkrátka doufám. Vůbec nevím, co budu dělat u toho random vlogu. Fakt nevím. Ono je... Jakube! Kolik je? No kolik málo? Se podívej. A si chvilku počkáme. Nevím, jak to natočit, abych byl vidět. Zvláštně bych... Tak. Já doufám, že on teda nebude stačit. A je to vlog 3. Ale ne. Už natáčíme 2 minuty. Sorry, že moc nemluvím, ale já vůbec jsem se na ten vlog nepřipravoval nic, prostě jsem prostě řekl, nudím se, začnu vlog. Já prostě ne. Já se smát prostě neumím. Já už se nesmál od svých 6. Ne. Bám, čo to tady Gaga TV. Ale s Gagem se známe už hodně blízko. A už natáčíme 3 minuty. Oh yeah, bitches. Víte, co bych říkal? Budu mluvit o našem počítači, který by měl přijít přímo v pátek, kde se nelhali. Kdo ví? Já už to asi tady típnu a prostě to típnu. Čus.